Niku, výhra, vedem sérii 3-0. Jak to tady bylo těžký? Ze začátku to vypadalo, že úplně vám to tady nesedí, ale pak se to zlomilo a poruba úplně odpadla. Jo, tak ten začátek byl takový nervózní. My jsme si říkali hlavně, ať to nehrajeme stejně jak na Slavii, kdy ten třetí zápas byl od nás špatný taky. A myslím si, že od té druhé třetiny to nějakým způsobem začalo klapat a ve třetí třetině už jsme udělali ten poslední krok k tomu, aby jsme dnešní zápas vyhráli. Ty jsi to načnul krásným víkem, tak můžeš popsat tu situaci? Tak tam bylo hodně soubojů u mantinelů, oni pak nějak vyhazovali puk a Štěpán Zacharčuk tak šel do pinče a vypadl tam puk, já jsem si to chytil a vystřelil jsem na bránu, spadlo to tam, kluci tam dobře stáli a zaplavalo to tam. No. Je před náma poslední krok k tomu, aby jsme udolali to semifinále. Jak moc důležitý je pro psychiku ta dnešní výhra, kdy už vedem 3-0 a tedy už si můžeme teoreticky dovolit klopítnout, ale možná nás to i třeba nakopne k tomu, že to urveme ve 4 zápasech. Já si myslím, že my si nemůžeme dovolit klopítnout, jo. Pro nás je to prostě další zápas, na který my se chceme připravit, který chceme vyhrát a prostě my máme nastavený nějaký cíl, zatím jdeme a fakt jako musíme ten zítřejší zápas prostě chtít zase vyhrát, jo. Takže pro nás to bude prostě zápas jako každý jiný v playoff a musíme se na to připravit a zítra prostě jít 100% zase do toho.